Mám k tomu asi co říct, jako viděli jste to sami. Kluk to tam se na něm vrací a prostě nevím, nemám co k tomu říct. Druhý se odchodil, prostě nedostane za to nic. Dřu celý zápas a prostě nezvládl jsem tu koncovku potom a špatný, no. Na turnaji v Mostě, znovu ve čtvrtfinále a právě tento soupeř porazil, tak takový pocit déjà vu? Jo, tak v tom Mostě jako, tam jsem to odehrál celý špatně, tam to bylo daleko jasnější, celý zápas jsem tam jakoby se vyhazoval, dneska jsem nezačal úplně špatně, hrál jsem víceméně tak, jak jsem měl, ale prostě nejde to vydržet celý zápas tohleto hrát. Myslel jsi si třeba po tom druhém setu, že by to mohlo být dobré, že by to mohlo skončit vítězství? No, věděl jsem přesně, že vlastně od stavu 3-0 ty tři gamy víceméně odchodil. A jako připravil jsem se na to normálně, už jsem s tím jednou měl takovouhle zkušenost, takže jako začal jsem dobře 2-0, ale potom prostě jak pořád hrál a hrálo se dál, tak už trošku docházely síly a dopadlo to tak, že jsem prohrál. No. Jak moc mrzí to vyřazení kor takovéhle? Samozřejmě jako hodně, no. Asi nejvíc. A co teď bude následovat ve vašem programu? Příští týden jedu Jablonec a pak asi ten prostějovský challenger, ale ještě uvidím.